Čo se jí zráš? Vydá, teď je to trošku. Čo se jí zráš? Vydá. Šteruju. Protože, abyste na to viděli, možná jo, dobrý. PlayStation. Jaká to je? PlayStation 3. PlayStation 3! Řekni, že jsem tu já. A je to se mnou Simonka, moje Čus kamarád. bus! Autobus! Ne, a jdeme hrát PlayStation. Takže ty budeš Elinka? Proč jsi dala Elinku? Já nevím. Takže dáme si tady Dáme si tady to? tohle, no? Tak jo. Jdeme na to. Takže Vidíš to, jak tam byly tyhle hvězdičky na tom? doufám, že to celý vidíte. A Já myslím, že jo. co to je? Doufám, že To to se načítá. A dobrý, doufám, že to načty. A dáme si dva. Ne, dáme a budeme si- mít v týmu. Ne. Budeme jako v týmu. Tak jo, a budeme dát Sport the game. Jakože bychom... Jo, budeme prostě v týmu. Budeme v týmu, už to máme připravený. Já tady budu vyhlídat. A je to Wimbledon, teďko myslím, že šampion Wimbledon, co je? Dělej, mačkej. Mačkám, já mačkám. Tady to. Tak mačkám tohle. Elinko. OK. Vole, nemá žádný YouTube channel. Když má mačka, že má smázat zase. Ještě úplně nejblížší. Tak já taky musím mít YouTube channel a pak jsem se musel odstranit. Taky to bylo takový divný pro vás. Který už... A taky jsem Abyste natočila takový video, že mám to, že vlastně předvádím věci, co jsou z nějaký Minecraftu nějaká přeměna. Jako třeba lodička, sponí, takovýhle věci. Jo, teď počkej, musíš tady všecko dělat, takže dej doubles dole Doubles. a dej do strany. Takže Do strany, tady. takhle. Takže budeme dva. Takže počkej, takže já jsem červený? Tam nejsem, já tam nejsem. Ty jsi to nezapnul. Jo, aha. Je to, že jsi tam? Už jsi tam. Už jsi tam, takže. Tak pojď. Počkej, proč jdeme? Počkej, ty jsi nedal single. Tak počkej, tak jak se to vypne? Tak, dej dolů. Dolů. Ale teď jsme dali Dolů. double. Ale teď jsme double dali. Teďko by to mělo být. Jo. Jo. A budeme v týmu, pojď sem. Pojď sem. Tak jo, počkej, a vyber... Já si vybírám, ty si vyber, ty budeš chtít být kluka. Počkej, jak se budu vybírám? holka. A já si vyberu. Tak tady ten se ke mně hodí. Počkej, já si vyberu, jakýho si mám vzít, aby... Nějakýho se nějakou holku hlavně. Teď tu, třeba. Nějakou holku, jak se ti líbí nejvíc. Tady ta se mi líbí nejvíc. Tak já si vezmu tady to. Jo. Jestli máš tu sebou. Ne, tady. Teď to. Jo. To se k nám hodí. Jo, To, no to se je jedno. k nám hodí. Tak jdeme. Hodí. Tak dělej. Tak. Já ty to jsem musíš- ready. Já ready. jsem... Počkej. Já jsem... Tak znova, promiňte, teď to byl menší výpad. Pojď tady. Tady, pojď. Tady, dobrý, já už jsem tam. Počkej, já se najdu svýho vojáčka. Ty tady je Simonky Segra se schovává. Čau. Počkej. Doufám, že to tady vidíte. Jo, vidím. Jo, dobrý. Ale ten vaši zařízlej to mám dobrý, že nevidím. Tady. Jo, tady. já už beru. Tam byla. Ona tam snaží. Tak, počkej, a teď já... Henin. A jak se tlapí na ukaz? Tady ten křížek. Křížek? Mám to? Ready. Ready, Jsem tape, play match. A budeme Ahoj, Baru. Adamku. Jo, tady můžete vidět ukázku, jak se to hraje. Bu. Počkejte chvilku, musím mluvit za mě. No, takže Čau, tady mami. takže tady můžete vidět ukázku, jako tady máme. A Pačo, ty běž. No, běž na chvilku tam běž na chvilku. A teď bude za chvilku začínat. Kde jsi můj brácha? Já spanej. No tak teď začínáme znovu hrát a my jsme spolu.
A oni jsou Počkej, kdo? Počkej, ty vole. Ještě! Já jsem tady tak dlouho šteloval. Dobrý. Dobrý. Jsem to Hele, tady ne, a kazíte pořadí, víte. Hele, začínáme. Tak jo, dobrý, já mám tu čepici na sobě. Máme bod. Hej, takový zárupe. Skoro jsem ho stihla. Počkej, kam teď půjde? Hele, ti na tu stranu, tak opačně. Tady musíme být, tady. Sorry, takový kousek. Nevím, jak to nechat. Nevadí. Hele, počkej, tady, na dlouho. Jo. To je hajzl. Jo, skoro. Spadlko? Nespad? Adamku, ne? Akaku, ne? Takový dětský slováčka. Adamku, co pak to jaký strašidlo to po mně leze? Jdeme hrát. Nevím, jestli nás slyšíte, ale zvou nám. No, dobrý. Máme tady dětskou party. Dělej, házej. Vyleze nahoru na tu a slez dolů. Chceš spadnout? Musíš jakoby, až to bude... A pojď ven teda. Jako na tom stolečku. No tak neloz nahoru na postel. Já jsem chtěla něco se tam hledat. Jo, teď. Tohle je to tenis. Jo. A jdeme taky. Na PlayStationa. Hrajeme to opět na PlayStationa a... Je to lepší než Xbox. Jsou to jeho kurky. Já si to ještě k tomu natáčím. Aby to lidi viděli, Ne, jak je to vůbec. hrát. Ale tak já tady to okno asi zavřu. Oni si tady dali plišáka. Tam člověk si budou líst nahoru, tak ten zavolají. Nahoru ne. Ani Adáme. Adamku! Oni teď nesmí to dát, jinak oni vyhrajou. Musíme dát šláci. Aha, takže já jsem nevykolo. Adamku! Pozor, nevidíš. Chytráš. Tam běž. Spadnu včera. Teď si bylo menší. Si to? Ne. Počkej, to trošku stopnul. Protože spadnu. Kam položíme to? Takže teď za chvilku se vám vrátíme a